Dřevostavby jsou čím dál více vyhledávané konstrukce, zejména pro velkou rychlost výstavby, použití ekologicky šetrných materiálů a snadné dosažení nízkoenergetické úrovně. Ideálním materiálem pro izolaci dřevostaveb je minerální vata pro svoji výbornou tepelně izolační schopnost, akustickou neprůzvučnost a požární odolnost. Firma Izover doporučuje do dřevostaveb například Izover Facil. Izolaci vkládáme do polí přibližně o 1 cm menší, než je vlastní šíře izolace. Jen tato izolace dokonale zaplní prostor a dále se neboulí. Výhodou středních čedičových vat je jejich dobrá zpracovatelnost. Dají se snadno řezat a zároveň jsou dostatečně tuhé. Minerální izolace se překryje ochranou konstrukcí. U dřevostavby je zejména důležitá neprůvzdušnost její obálky. Proto se z interiéru používají parotěsné folie nebo OSB desky s ošetřenými detaily napojení. Skladbu stěny je ještě možné doplnit vnitřní izolací, která by ale neměla překročit 25% z celkové tloušťky zateplení. Jinak by v konstrukci hrozila kondenzace vlhkosti. Z interiéru se skladba zakryje pohledovými sádrokartonovými deskami.